Nazdar rábíčkáři, jsme na Brdech. To možná některé z vás nepřekvapí, ale už je překvapí ta informace, že jsme na Brdech, kam se až do 1. ledna 2016 nesmělo vstoupit. A to z toho důvodu, že všude tady okolo byl vojenský prostor. Vojáci otevřeli Brdy lidem, veřejnosti, a to je skvělá zpráva, protože jednak tady zatím veřejnost moc nepotkáte a potom se můžete podívat na spoustu zajímavých míst. Jenom je to pro letní výlety jako stvořené. Co vidíte za mnou, je hořejší Padrčský rybník. Ještě je tady dolejší Padrčský rybník. A oba dva jsou přibližně 400 let staré. Pro pozorovatele ptáků jsou Padrčské rybníky hotovým rájem. Hnízdí zde třeba orel mořský nebo bekasina otavní, či čáp černý a volavka šedá. Zahlédnout můžete také vidru. Pakliže vás lákají trochu jiné věci, třeba ty vojenské, tak zde budete pouhých pár stovek metrů daleko od Břízkovce, kde měla stát radarová základna amerického systému protiraketové obrany. A proč v okolí, zejména na východě od rybníků, nejsou lesy? Inu proto, že zdejší krajina byla využívána jako střelnice a kvůli tomu zde je jedno z největších bezlesí na Brdech. Procházka k rybníkům je velmi příjemná, ale můžete si vzít také kolo a užít si jízdy po kvalitní cyklostezce. Nezapomeňte ale občas se sednout z kola a zajít se podívat do lesa. Po celých Brdech jsou k vidění vyšší skalní útvary, které jsou z různých hornin. Třeba skála Marie Terezie je buližníkový skalní suk. Stejně jako řada jiných skalních útvarů na Brdech, třeba mnohem známější Jindřichova skála u zříceniny hradu Valdek, posloužila skalním lescům jako lezecký terén. Když se podíváte zblízka, najdete, kudy vedou cesty až nahoru. A o tom vlastně výlety na Brdy dnes jsou. Dívejte se pozorně, dívejte se zblízka a odnesete si zážitky, na které jen tak nezapomenete.